Já vás zdravím, přátelé, u našeho dalšího videa a tentokrát se zaměříme na grilování. Dneska jsem si v nejmenovaném obchodě koupil krásný masíčko, už naložený, takže to máme dneska bez práce a můžeme si grilovat. Ne, dělám si srandu. My si to dneska uděláme podle našeho. Máme tady připravený krásný vepřový maso. Takže připravil jsem si tady krásnou krkovici. Pak tady máme nakrájenou kotletku. Je to i s tím sádlem, což je na tom to nejlepší. Máme zhruba 2-3 cm plátky, jo. No a pak tady máme kuřecí prso, samozřejmě. Kvůli dámě nebo dámám to musíme to kuřecí prostě občas taky dát. Tak, ostrý nůž je základ samozřejmě. Takže my si teď musíme nakrájet z té krkovice krásné plátky. Uděláme si plátky zhruba jako je ta kotleta, takže zhruba 2-3 cm, jo. Takže takovýhle plátky, nebudeme se to vůbec bát. A uděláme si z toho takových 5-6 plátků. Jo, vidíte, že to je krásná struktura té krkovice, což je vlastně nejlepší, dá se říct, na ten grill, protože ta je šťavnatá a nejradši používáme, jo. Jo, takže teď tady máme připravených krásných 6 kousíčků. Jo, a teď to kuřecí, to si můžeme taky trošku rozdělit. Tady máme takovou tu filetku, to odřízneme. Samozřejmě, když tady máme nějaké věci, které tam nepatří, tak to odřízneme. Tady chrupavčička, kousíček toho tučního. Tak a teď to prso si klidně můžeme takhle podélně rozpůlit a uděláme z toho ještě další plátek, jo? Tak a teďko si musíme to maso namarinovat. Takže my můžeme použít buď grilovací koření, který si koupíme v krámě, ale my, jak už jsme gurmáni, tak si to koření grilovací uděláme sami. A já vám ukážu, jak na to. Nebo jak to dělám spíš já. Máme tady obyčejný olej, pak tady máme kuchyňskou sůl, máme tady sušenou cibuli, sušený česnek, čerstvě namletý pepř, papriku. Tu papriku samozřejmě, my máme tady sladkou, ale můžete použít i pálivou, podle toho, jestli máte rádi pikantní, a trošku muškátového ořechu. Poměry se dozvíte na konci videa, kde budete mít popisek. Hezky to promícháme, jo. Uděláme si to s takovouhle kašičku krásnou. Hezky to o sebe opatláme. My to jenom takhle lehce omatláme a pak to v té míse pořádně promícháme ještě, jo. Pořádně si ten talíř věto, škrábneme tím. Teď to pořádně promasírujeme, věnujeme tomu tu péči, ono se nám potom to maso odděčí na tom grilu. Tak, no a teď máme hotovo a máme dvě možnosti. Buď to teď zakryjeme igelitem a dáme to do lednice, anebo si ukážeme další vychytávku, která teď je moderní, a to je vákuování masa. Takže teď si ukážeme, jak na to. Takže my si teď něco řekneme o tom vákuování. Máme tady vákuovačku, je to taková poloprofesionální vákuovačka a s tím, že teda když se to maso naplní do těch pytlíků, tak výhoda je v tom, že vlastně ta vákuovačka nám vysaje z toho ten vzduch. A ten vzduch, když tam vlastně není, tak nám to maso se vlastně nekazí, takže vydrží daleko díl vlastně v tom syrovém stavu, než kdybychom to měli bez toho vákuování. A vlastně má to samý výhody, jo. Výhoda je jedna tady, takže se to nekazí, další výhoda je, že to maso, vlastně, které je vlastně naložené v tom pytliku, tak vlastně při tom vákuování to vlastně roztáhne ty vlákna to maso a to maso do sebe nasaje vlastně to koření a tu celou směs. S tím, že teda další výhoda je uskladnění toho masa, když to někam potřebujeme přepravovat, taky super, nebo i do mražáku, jo, má to samý výhody. Já jsem nikdy to nepoužíval, teď to používám pár týdnů a jsem z toho nadšený, jo, takže fakt to má jenom spoustu výhod. Takže my si ukážeme, jak to vlastně funguje, na jakém principu. Takže si to nandáme hezky do těch sáčků. Musíme dát pozor, aby jsme ty sáčky moc nezašpinili, protože potom v tom vlastně v tom spoji, kdyby se nám dostal ten tuk nebo to koření, tak by se nám to potom nezavařilo, jo. Takže hezky si musí dát pozor na to, aby ten igelit byl hezky narovnaný. Tak a můžeme to hezky dát zavákuovat. Další věc, co si musíme dát pozor při tom vákuování, aby se nám nedostala voda do té vákuovačky. Jinak by nám odešla. Takže hezky to vysaje ten vzduch. No, tím pádem dojde vlastně k roztažení těch vláken v tom mase a krásně to
tu marinádu do sebe vtáhne, jo. Tak máme zavákuováno. A teď bych se vůbec nebál to hodit do tašky, protože se nemůžete zašpinit ani. Krásně se to převáží. Další věc, popíšu si to a můžu to hodit do mražáku. Úplně luxusní věc. Tak přátelé, máme teď chvilku času, než se nám tady rozpálí grill. A chtěl bych vás mezi tím poprosit, jestli byste vlastně vy, co nemáte mě v odběrech, tak aby se tam klikli na odběr, po případě na zvoneček. A potom na konci videa, pokud se vám video bude líbit, hoďte mi tam like a hoďte tam klidně komentář, co byste chtěli vidět dalšího, jakýkoliv maso grilovat a tak dále. A určitě se na to podíváme. Rád vám odpovím na komentář, pokud to bude v mých silách. A můžeme teda tady pokračovat o tom grilování. Takže máme tady připravené to naše maso, takže to hezky rozděláme, krásná čistá práce. Rovnou to vyklopíme na ten grill a úplně super. Máme ho krásně rozpálený, vidíte, že ty brikety vlastně musí být úplně bílý. Musí to být úplně rozpálený na maximum, aby prostě to maso se hned na začátku zatáhlo a nepouštělo nám žádnou šťávu. Jo? Takže maximálně rozpálený. Slyšíte, jak to je spisičí. To je ta správná teplota. Je dobrý, když otáčíte to maso, tak jako počkat, až se to maso samo pustí. Když to bude přilepený na tom roštu, tak to znamená, že to ještě není pořádně osmahlý. Takže to nechat chvilinku a nechat to povolit, aby to samo pustilo. Takže masičko už máme krásně hotový a můžeme se na to podívat. Ještě to maso nechat chvilku odpočinout. 5-6 minutek tomu prostě nechat, aby to maso ještě došlo na tom talíři, nejlíp to přiklopit a chvilku to nechat. No a teď nezbývá než to celý sníst. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like. Pokud nejste naši odběratelé, nezapomeňte dát odběr a zvoneček. A klidně komentujte. Rád vám odpovím na všechno. Mějte se hezky při dalším díle. Ahoj.